Tak, ahoj, dneska máme speciálního hosta Honzu Krasinského, který za mnou přijde s bolestí ramene, kterou už má od konce srpna, potom si urval biceps, takže se budeme na to podívat, povolíme, co je třeba a jdem na to. A hnedka tady vlastně přesto, tady, to je více se váš lechno. Já mám ještě vlastně tady paní, že trčí nějak už to všechno. Vlastně právě kolikrát mi jako, že přijde s ramenem a všichni jako, že no to bude od krční páteře a nevím co všechno. A říkám, tak si představ, jak to jak sedí a co dělá během dne, že jo. Když se zmiš, že řídíš celý den, nebo jsi na kouku nebo něco, jako to takhle. Pak když na trénink, ty tam narveš a všichni si zase dostali zpátky. Takže dost možná byla mi tuhý vlastně tady kolem krku. No to určitě. A právě, že potom si to vytáhne na krční kost a pak se to vytáhne. To je mršek, která se jako vepředu. Svaly, aby tě vlastně ta hlava nelezla směrem dopředu, netahal ti to potom ty klíčky. Tak říkám, že bych ti povolila jenom jedno, ta poslední bude se vracet na druhém konci. To bylo to, co bylo to, co bylo to, co bylo